Dámy a pánové, naším dalším hostem je Anna K. Dobrý večer. Jak se máte, Ano? Mám se dobře, děkuji. Máte tančím. Se dobře, vypadáte tančím. Výborně. Děkuji. A vy jste teď ve víru tance, že jo? Tančím, tak rychle, jak dokážu. Ne, ale to obdivuju, protože si myslím, že to je opravdu fyzická námaha. Já obdivuju. My si vykáme? Ne, tykáme. Já obdivuju teď tvoje číslo, teda to jsem teda to moje. Opravdu. Já jsem si myslela, že jsem... To bylo moje. Jo, promiň. On je hrozně vlezlej. Ale si vlesí na damu takhle jako. Tam nikdo vzadu, ani ta Simona, ani nikdy ty tvoje všechny asistentky a všichni, nikdo skutečně netuší, jak jste to spolu dokázali. On nic, on stojí vedle a Nemohla bych dělat asistentku chvilku. No bylo by to určitě lepší. Bylo by to lepší. Jo? No. Já bych si vzala toho pštrosa, co jsem měla na tu taneční soutěž teď. Co bys řekl lososovýmu pštrosovi? No to je perfektní lososový. Co bych měl já na sobě. Ale jemu je to jedno. Jemu stačí, když tam někdo vleze a on tam začne dávat ty svoje vercajky. Ne, ale jako to tancování v té televizi, to je prostě fyzická námaha regulérně. To je strašný maso. No ale tak je to obdivuhodné. A zase, abych řekl pravdu, u tebe z toho mám trošku radost, že seš tak dobrý kondici. Já taky mám radost. Dneska teda jsem vstala s horečkou svalovou, pak jsem dělala 5 hodin pomalou lišku. Pomalou lišku? To je slow fox. Jsi tady hned zamachrovala trošku taky. To říká můj kolega malej Piškula, ten herec, jo. Co tam se mnou tančí. A to si dělala 5 hodin? Jo, asi 5 hodin, no, jenom dneska. Protože jsem musela sem. No a tak ty máš za sebou, kromě zpívání, taky, že jo, svoji nemoc, kterou si prošla, pak ty kampaně, které si k tomu dělala, které byly ohromně silný a půvabný. A myslím, že to má i výsledek, nebo že... Mělo to velký, že, no. V té době, to už je samozřejmě dávno, už je to... Já jsem tady byla vlastně těsně potom s krátkým ještě ježkem na návštěvě. Ne, ale ty lidi, kteří projdou tou zkušeností, mají jinou představu o tom, co lidi potřebují, než ten, kdo tím neprojde, ne? Vymýšlí kampaň. No, dá se to tak říct. No, tak určitě, já jsem tu kampaň dělala proto tak uvěřitelnou, protože se to dělo v té době, kdy já jsem se léčila a já jsem chtěla trošku vlastně zjištně odvést svoji pozornost sama od sebe a přemýšlela jsem, co bych mohla jako dělat ještě navíc, že jsem hrála pořád, pokud síly stačily. A říkala jsem si, kde se stala chyba a věděla jsem, kde se stala chyba. Chtěla jsem v rámci lehce známý tváře sdělit to všem, komu jsem to sdělit mohla. Tak jsem vlastně s mojí kamarádkou, jenom ve dvou jsme vymysleli kampaň, ta se scháněla peníze, kde se dalo. Docela na to slyšeli lidi, takže jsme udělali obrovskou kampaň ve dvou. Vlastně po celé republice a spousty žen si myslím, že jsme, ne myslím, ale vím. Víš. Vím to od lékařů, vím to přímo od těch žen. A musím říct, že to bylo prostě naprosto posilující, povznášející pocit a bylo to nic smysluplnějšího jsem v životě nedělala. Ale tak na druhou stranu je pravda, že o to víc má ta tvoje kampaň tu hodnotu, že dneska jsi v takovéhle kondici, tančíš a takhle vypadáš. Tančím, děkuji. Dokonce budou lidi se zajímat o ten recept konkrétní, ten tvůj, jak to bývá u lidí, že chtějí pak tu kopii, nemyslím v tom onemocnění, ale v tom léčebném procesu, protože budeš ten pozitivní vzor. No jasně, já chci být ten pozitivní vzor, já už... Ale je tam ještě něco z té životosprávy, jako kromě léčby a tak dále? Co bys doporučila? Já myslím, že já bych doporučila se radovat, co to jde. Prostě dělat si radost a nenakládat si teď si trošku... Já jsem trošku... Z kraje jsem byla taková opatrnější a už jsem zase malinko lempl. Teď třeba to, co podstupuju, je hrozně povzbuzující pro duši, ale moje tělo, jako nebo mozek, nebo prostě nějaký ten vůbec celkový stav té mysli, ale to tělo, to brečí, to je bolest, jako fakt já jsem úplně kaput, jako.
No a tady jsi přišla, vypadala jsi výborně. No, a ty jsi sotva šla, máš pocit? Sotva jdu, no, dneska sotva jdu, opravdu, ale. Jo. 5 hodin pomalý lišky, to mě úplně odrovnalo záda, mám rameno, mám to už nemůžu, protože máš nějaký zvláštní držení, že jo, v těch tancích a třeba ty latiny, to mi docela šlo, ty pomalejší jako tance. A těšila jsem se na ten Slow Fox, že to bude takový jako jenom takový to retro, jak se ta Ginger Rogers s tím Fredem Astorem. Jo. Když na to koukáš, ano. To je takový vánek. Je to strašně jednoduchý, to prostě, no. No, ale je to maso. A je to krásný, já jsem ráda, že jsem v tom a akorát prostě potřebuji nějak zrelaxovat. Na to není čas, protože každý den musíme makat. Mám strašně talentovanýho kluka vedle sebe, mladoučkýho, který je nádherný tanečník, super. Je vidět, že tě to baví, no. A řekl, co jsem řekla vtipnýho, že... Ježo, nádherné, a ještě se... já tady snad neměl někoho, kdo by nadával na toho partnera, vždycky všichni říkají, ne, my jsme si porozuměli po začátečních problémech a tak. My jsme žádný problémy neměli. My jsme si porozuměli hned. Já jsem se mu podívala do očí a říkala jsem si, já se snad koukám na mýho tátu. On má Mára, s kterým tančím, má oči, takový zelený oči jako počkej, já. Kolik a moje let, kolik moje let? 27. 27. Tyhle kluci mají všichni stejný oči. Takový... A když se podíváš pořádně. Malinko přitupělý. Jako. No pořádně se musíš dělat dlouho. Myslíš, takový ještě dětský. Ještě jako. Tam není ta zkušenost. No, jako no, myslíš, no. To jako když chceš pohled moudrý. Přesně, a... no jasně. Ale to on tak. Pak zase, když zatančí. Já to je vidět, jako to opravdu je vidět, že na tebe působí výborně. Zatančí. Tančí krásně, je to strašný talent a on je srdcař jako blázen a to mě hrozně baví na něm, on je Čím budeme se bavit ještě o něčem jiným nebo jenom o něm? Tak ty jsi se ptal na to, nebo vlastně ne, tak možná si to se neptal. Jsi vidět, že jsi se dostal do úplného laufu s ním, no. Já. On je srdcař, ohromné oči zelený a to. To jsem rád, že s nám o něm přišla vyprávět. No. Jsme si zrovna s Romanem říkali, co dělá, no. Tančí. A zpíváš jinak normálně, pořád koncerty? Pořád zpívám. Pořád, teď teda vlastně jenom tančím, protože to už se nedalo kloubit. Já jsem celý léto vystupovala. Teď po 5 letech konečně, skoro 6, dělám i na novém albu s mým partnerem, ne tanečním, jo. Ale mým životním partnerem. Jaký partner? Má oči partner? Můj? No. Můj Tomáš? No, tvůj Tomáš. Hnědý. Hnědý, jo? Mm-hmm. Hnědý jako ty. Jo? Má? No. Má, jsou nejhezčí oči. Hnědý, vej, takový hluboký hnědý, krásný. No, tak já se jenom čekám, jestli vůbec víš, jakou má barvu očí. Jsem se trošku zarazila. Já se koukal, ale vylomcoval, tak my si to nemůžeme ověřit. Když po 19 letech, jaký má oči Ivanka? Ivanka? Krásný. Je. Jo, ty jsi v ohromné kondici, jsi tak zdrzla trošku. Jseš taková asertivní, je to pěkné, je to radost se na tebe dívat. Opravdu. Děkuji. A když teda zpíváš, zaspíváš tady taky nám, prosím? Zaspívám takovou letní píseň, pohodovou, optimistickou, což v mém případě nebejvá až tak. Já jsem takový melancholik a takový lehkej pesimista v těch písních. Mám takový temnější písně, mám takovou jednu letní novou z té nový desky, tak... Jmenuje se Vždycky se budeme znát. Vždycky se budeme znát. Anaka! Do nebe víta, jo. Stejně jak zítra se to dneska jenom těžko změní, když budeš mít rád, jo.
mi je ráno, tak jiná než když se setmí. O srdce závod, jo. Smůla i štěstí nikdy nejsou nekonečný, tak jako vesmír, ale co? Já už to začínám chápat, že všechno mělo se stát. Jak tohle kouzlo je zázrak, vždycky se budeme znát. Až se zase jednou budu na tebe smát, otočíš prstenem, ať můžu si přát. Vždycky se budeme znát. A já to začínám chápat, že všechno mělo se stát. Jak tohle kouzlo je zázrak, vždycky se budeme znát. A já to začínám chápat, že všechno mělo se stát. Jak tohle kouzlo je zázrak, vždycky se budeme znát. Pane prezidente, to jste se ale letos vyznamenal.